Českou televizi, kdo jste 29. června proběhla v audienčním sále Státního zámku v Litomyšli předpremiéra filmu Sirael. Pro jehož část využil štáb České televize historických částí města Litomyšl. Já jsem jménem České televize rád, že spolupráce s Litomyšlí jaksi stále se prohlubuje a zvyšuje, že se nejedná již jenom pouze o festival, se kterým tradičně a dlouhodobě spolupracujeme, my si toho vážíme, ale že jaksi jsme využili lokace zdejší krásné pro natáčení filmu Sirael, takže z toho mám radost a proto mi dovolte vás ještě jednou jménem České televize přivítat a popřát vám krásný večer. Pocity před premiérou jsou rozporuplné, protože my tady ještě dneska točíme záznam koncertu Babího jaru a to je poměrně náročná věc, takže nemám čas na to, abych měl trému a spíš se věnu jiným věcem. Jak si někteří diváci možná pamatují z naší dřívější reportáže, štáb režiséra Martina Kubaly strávil v Litomyšli několik natáčecích dní na přelomu podzimu a zimy loňského roku. Některé stěžejní baletní scény se natáčely v zámeckém divadelku. Dalšími lokacemi byl Salet, kostel nalezení svatého kříže a třeba zámecký šenk. Akce, prosím. Jaké bylo natáčení Sirael ve srovnání s natáčením Smetanovy Litomyšle? Při natáčení Sirael, na rozdíl od natáčení Smetanovy Litomyšle den po dni, byl jeden velký a zásadní rozdíl a to je, že byla při Sirael velká zima. Ale jinak v podstatě žádný rozdíl nevidím, protože se tady cítím jako mezi svými. Co se týká reálí, Litomyšl je vlastně filmařsky panenské město a adaptace do různých minulých století je poměrně velmi jednoduchá, stačí odmontovat dopravní značky a zakázat autům, aby parkovala a vůbec nejvíc mě přitahuje to, že se tady cítím jako doma. Důležitým prvkem baletní fantazie Sirael je výtvarná část, jejímž autorem je Jan Kunovský. Projektu se zúčastnila prima balerina baletu Národního divadla v Praze, trojnásobná držitelka cen Itálie Tereza Podařilová, která s akademickým malířem Janem Kunovským dlouhodobě spolupracuje. Máte už nějaké projekty pro Litomyšl, které máte v plánu do budoucna? O projektech pro Litomyšl přemýšlím pořád, protože bych tady nejradši trávil co nejvíc času, ale nic konkrétního vám v tuto chvíli neřeknu, protože je to všechno běh na poměrně dlouhou trať. Já myslím, že tady by se dal natočit určitě krásný celovečerní film a pohádka na zámku by byla ideální. No, já o tom uvažuju, ovšem je otázka, samozřejmě v současné době je poměrně dost velký důraz kladen na finanční prostředky. I když natáčení v Litomyšli paradoxně, třeba v případě Sirael, vyšlo daleko levněji než natáčení v Praze, protože právě ty adaptace jednotlivých objektů do minulé podoby zde vlastně byly velmi jednoduché. Co bych chtěl, aby Sirael divákům řekla?
aby si z toho každý vzal to, co se mu líbí, a aby se jim tam aspoň něco líbilo.